Ahoj děti. Na straně nadepsané, že 3 se nyní podíváme do třetího cvičení. Společně si přečteme zadání. Nahlas. Přečti a dej do oválu. Tak nejdříve si opět společně přečteme, dívám se tady je tady otazník, takže otázku. Čili hlas musí jasně dát najevo, že se ptáme. Čteme. Co máte ve škole? Pozor, předložka čtená se slovem ve škole. Tak. A dál si myslím, že to zvládnete samostatně. Budete si číst jednotlivá slova a to, co máte ve škole, budete dávat do oválu. První slovo je tušky a ty ve škole máte. Tak prosím, přerušte video, čtěte a dávejte do oválu. Až to budete mít hotové, tak se zase vraťte, porovnáme. Tak máte. Takže nejdříve všechna slova jenom přečteme. Tušky, lavice, žáby, růžky, židle, nůžky, žížaly, tabule, nože, pera. Vášky, žaludy. Tak. A teďka, co jste dávali do oválu? Tušky. Ta už máme společně. Lavice. Lavice určitě ve škole jsou. Takže. Slovo lavice. Žáby. No, tak žáby asi ne. Leda někde v kabinetě, tam můžete mít žábu někde na ukázku, ale to asi ne. Takže aby já nechám, já je tam neměl. Růžky, tohle, že by to byla škola čertíků, tak také nic. Židle, ano, na těch ve škole sedíte. Nůžky, ty máte v penále na pracovní činnosti nebo výtvarnou výchovu. Žížaly, tak ty ne. Tabule a buď ty normální nebo interaktivní, nože. A někdo to má a někdo ne. No, pokud myslíme školu i se školní jídelnou, tak by tam ty nože mohly být, ale tady je to jenom ve škole, ne ve školní jídelně. Já ty nože nože ne, no, nože do školy ne. Do školní jídelny, tady je to ve škole, tak. To, že tam děla, dávat nebudu. Pera, ano. Také máte v penále. Vášky mm -mm, a žaludy. Žaludy, pokud toto neděláte na podzim a nemáte z toho nějaké panáčky, tak je taky ve škole nemáte. Tak, tohle je moje řešení. jo. Ale vy třeba můžete mít opravdu ty žáby v kabinetě a někde nože v bezpečné mě uložené, takže řešení jsou různá, ale tohle je moje, které můžete se mnou porovnat. Pokud to máte jinak, pobavte se o tom s vyučujícím anebo s rodiči.